Partnerem Deskofobie je internetový obchod s deskovými a karetními hrami deskoland.cz a také obchod pro všechny milovníky fantasy, LARPu a deskových her fantasyobchod.cz. Ahoj, zdravím všechny příznivce deskových her u dnešní recenze Deskofobie. Dneska se podíváme na hru, která je novinkou na trhu a u nás poměrně neznámou a nese název Cavern Tavern. Autory téhleté hry je duo Ivana a Vojkan Krstevsky ze skoro sousední Makedonie. Hra je určená pro 1 až 6 hráčů a herní doba se bude pohybovat kolem 1 až 3 hodin. No a my si teď budeme ukázat, jak se to hraje a pak samozřejmě nějaké ty dojmy. Jak už název napovídá, celá hra se odehrává v hospodě. Není to ale hospoda ledajaká. Nachází se totiž na pomezí 5 světů a scházejí se v ní ta nejpodivnější stvoření, troly nevýjímaje. No, on ani majitel není ledajaký cápek. Je to hodně lehce prostě trpaslík Nasty. A věřte, že naštvat Nastyho určitě nechcete. A co je vlastně vaším úkolem ve hře? Stáváte se jedním z několika vyvolených zaměstnanců Nastyho a vaším úkolem je obsluhovat hosty. Na začátku hry navštíví vaši hospodu prvních 6 zákazníků. Ale nebojte, tím to nekončí. Hospoda bude prakticky pořád plná. Jakmile totiž uspokojíte jednoho zákazníka, nahradí ho hned v následujícím kole další nedočkavec. Každý ze zákazníků má samozřejmě jiné požadavky. Někdo rád klasicky pivo nebo víno a jiný třeba kamení. Většině zákazníků ale nestačí jen jedna věc a tak se budete muset hodně otáčet. A tady půjde o body. Nejde totiž pouze o to zákazníka obsloužit. Vy to musíte udělat co nejdříve. A podle toho, jak se vám to povede, dostanete příděl bodů. Pozor ale na nedočkavé zákazníky. Pokud vám takový uteče před placením, o body zákonitě přijdete. Navíc, pokud v daném kole zákazníka neobsloužíte, trochu tím naštvete Nastyho. A pokud to uděláte vícekrát, nechá si vás Nasty zavolat na kobereček. A věřte, že to opravdu nechcete. Na konci kola, podle toho, jak moc jste Nastyho rozčílili, body ztrácíte. Ale zpátky do hospody. Na začátku kola máte vždy k dispozici 4 kostky. Pozor, hráč s nejméně body má k dispozici ještě 5. bílou kostku. Těmi hodíte a podle toho, co vám padne, pak umístíte. Na výběr je několik možností. Buď vyrazíte do sklepa, odtud si donesete 1 ingredienci, nebo můžete vyrazit do kuchyně, nebo třeba něco poklidit. Tím můžete získat také 1 ingredienci, ale k tomu navíc ještě vítězné body, posun na příslušné stupnici a někdy i další příjemný bonus. Dále můžete navštívit čarodějovou dílnu a poohlédnout se tam po kouzelném předmětu. A nebo třeba i magickém lektvaru, který můžete použít jako náhradu jakékoliv jiné ingredience. Posledním místem, kam se můžete vypravit, ale opatrně, je Nastyho kancelář. To, když si potřebujete šplhnout. Ale na oplátku musíte samozřejmě Nastymu prozradit něco zajímavého o nějakém nešikovném kolegovi. Hra trvá přesně 10 kol, v herní hantýrce tedy od 10 do 1. No a to už jsme u konce. Na konci hry k bodům, které získáte v průběhu, připočítáte nebo odečtete různé cílové bonusy, no a máte nejsnaživějšího řidiče na cestě mezi kuchyní a lokálem. Já myslím, že jsme si ukázali dost, abyste si o hře udělali obrázek. Jedná se o worker placement. Vlastně v tomto případě ne. V tomto případě se jedná o kostko placement. Já když jsem tuhle hru třímal poprvé v ruce, tak pod letmém zhlédnutí jsem si myslel, že půjde o hru složitou. Ale není tomu tak. Jedná se o poměrně jednoduchou hru, přístupnou začínajícím hráčům. A která samozřejmě neurazí ani ty ostřílené harcovníky. Tak si pojďme teď říct, co se mi na té hře líbilo a co zase třeba ne.
První, co mě na hře zaujalo, tak je samozřejmě grafická stránka hry. A tady si myslím, že se to povedlo na jedničku. Celé to zapadá do fantasy světa, ta grafika mi k tomu sedí a mě osobně se moc líbí. Škoda jen, že trpaslík, který na vás vykoukne, když poprvé vezmete do ruky pravidla, nesedí na přebalu hry. Mnohem víc by se mi tam líbil, než ten ksichtopulitr, který tam na vás vykoukne. Ale samozřejmě tohle to nemá žádný vliv na průběh hry a vůbec na ten pocit z té celé hry. Když už jsem u toho zpracování hry, tak i kvalita jednotlivých komponentů je na poměrně vysoké úrovni. Karton vlastně základní desky vypadá, že by mohl něco vydržet a stejně tak i karty. Jedinou výtku, kterou já dneska mám k kvalitě komponentů, tak směřuje ke kostkám. I tady se autoři snažili, aby ty kostky zapadly do koloritu hry a myslím, že se jim to moc povedlo. Ale rozpoznat mezi sebou dvojku a pětku, to se přiznám, že dá občas fušku. Oni samozřejmě obě dvě, ty čísla jsou správně orientována, ale na ten první pohled vás to bude občas mást. Hra jako taková funguje bezvadně. A to, že je pravidlově jednoduchá, to už jsme si ukázali. Ale jak správně nakombinovat jednotlivé akce a jak správně využívat jednotlivé akce, tak to už samozřejmě tak jednoduché není. Musíte ve hře samozřejmě reagovat na to, co se vám podaří naházet na kostkách. Ale díky tomu, že na spoustě políček potřebujete pouze hodnotu, tak se to vždy dá nějakým způsobem nakombinovat a dá se s tím vždycky něco dělat. A pokud už vám kostky samozřejmě vůbec nepadají, tak je potřeba třeba vyzkoušet jít do kuchyně nebo do úklidové místnosti, anebo naopak vyrazit do workshopu a pořídit si nějaký ten předmět. I ten dokáže samozřejmě nějakou nepříjemnou situaci změnit k lepšímu. Pokud by vám nestačila základní nabídka akcí, můžete využít takové malé rozšíření s názvem Secret Chamber, kdy se do hry dostává i paní Nastyová. Ta není až tak mrzutá jako její pan manžel a dává vám další možnosti, jak můžete využít vaše kostky. Co se na hře asi nebude úplně každému líbit, tak je možnost škození přes Nastyho. A tady já musím říct, že to se mi hrozně líbí. Když už prostě nemůžete vyhrát, tak aspoň můžete dobře zaškodit. Navíc si osobně myslím, že to je velmi dobrý vyrovnávací mechanismus na nějakou nepřízeň osudu, kdy vám ty kostky opravdu nepadají. Co mi přišlo trochu zvláštní, tak je počet zákazníků při různém počtu hráčů. Je totiž pořád stejný. A tady nastává menší problém při hře ve více hráčích. Vezmeme třeba hru v 6 hráčích a tam prostě na posledního, potažmo předposledního hráče zbývá na výběr jeden, potažmo dva zákazníci. A může se vám stát, že to bude troll, který není vůbec trpělivý a hned po třetím kole vám uteče bez zaplacení. Vy ho prostě nestihnete obsloužit. No a potom se nestačíte divit, kolik těch bodů musíte odečíst. Ale nezoufejte, samozřejmě i tahle situace se dá vyřešit. Prostě venku, mimo plán, na zahrádku přidáte pár stolků a hned máte o zákazníky postaráno. Celkově je to moc povedená a velice dobře zpracovaná hra, kterou mohu opravdu doporučit každému. A tady bych to nerozděloval, můžou si zahrát jak začínající hráči, tak i zkušení veteráni. Co je obrovskou výhodou téhle hry, tak si myslím, že je to počet 6 hráčů. Dá se tahle hra samozřejmě i nějakým způsobem solo, ale byla by to obrovská škoda nevyužít ten potenciál téhle hry. Takže nebojte se Nastyho, vyražte na plac, nikdy nevíte, koho tam potkáte, někoho zajímavého, můžete tam třeba potkat i svoji životní lásku. A já téhle hře dávám nějakých 7 z 10, když teď přemýšlím, ta hra se líbí mé ženě, takže spíš 8. No a tímto dnešní recenze končí, já se s vámi loučím. Hrajte deskové hry a zase někdy příště na viděnou. Ahoj.